Pamatuju si ten den až příliš dobře. Bylo vedro, asfalt se vlnil horkem a mně bylo 16, když mi Ellie řekla, že se stěhují. Stačilo jedno její. Našli tátovi práci jinde a všechno se začalo lámat. Zůstala jsem ve městě, v našem parku, naší škole, v našich rituálech. Ale Ellie zmizela. Nová adresa, nový začátek, nové my bez mě. První týdny jsme si psali pořád, do noci. Sdíleli každou blbost. Posílala mi fotky z nové školy, kde nikdo nenosil školní uniformy a já jí posílala videa našeho starého stromu, pod kterým jsme jednou zakopali dopis s nápisem Otevřít, až budeme slavné. Ale čas byl tichý zloděj. Její zprávy slábly, moje zůstávaly bez odpovědi. Začaly výmluvy. Mám toho hodně, promiň, zapomněla jsem odepsat. Pak už ani ty výmluvy nepřicházely. Měla jsem pocit, jako bych stála na peroně, zatímco její vlak odjel jinam. A já tam zůstala, s dopisem v kapse a tichem v uších. Blížily se moje 18. A i když jsem to nikomu neřekla, těšila jsem se jen na jednu věc, že Ellie přijede. Že to bude jako dřív, že přijde s něčím směšně velkým, třeba s plišákem a slovy máš ho schovaného od 12, že všechno to ticho přejde v bouřlivý smích. Že mi tím jedním gestem ukáže, že jsme se jen trochu ztratili, ale ne na dobro. Pár hodin před oslavou mi pípne zpráva. Promiň, jsem úplně mimo. Chytla jsem nějakou virózu. Dneska to fakt nedám. Užij si to srdce. Zírala jsem na ty slova. Můj svět se nerozpadl, nezhroutil, jen stichl. Jako když zhasneš světlo, které celou dobu poblikávalo, ale ty si doufal, že to zvládne. Začaly mi téct slzy dřív, než jsem dočetla. Moje starší sestra stála opodál. Nic neřekla, jen mě objala. A v tom obětí jsem se rozpadla. Celá ta naděje, to čekání, zmizelo v tichu jejího svetru. Vstávej, zašeptala mi pak. Je ti 18 a to se má oslavit. Nevěděla jsem, kam mě vede, jen jsem šla. Do ulice, kterou jsem nikdy neprošla. Do baru, který jsem nikdy neviděla. Byl malý, ale útulný. Na stěnách žárovky s teplým světlem, v pozadí jazz. Lidi se smáli, popíjeli, jako by venku svět nekončil. A pak jsem ji uviděla. Ellie, v rohu, u stolu. Zdravá. Smála se s 2 jinými holkami. Držela drink, mávala rukama, vyprávěla historku, kterou očividně znali. Zastavilo se mi srdce. Zamrzla jsem, jako by mě někdo praštil do hrudi. A pak otočila jsem se a vyběhla ven. Neviděla jsem na cestu, jen slzy. Brečela jsem jako malá holka, která právě pochopila, že kouzla neexistují. Opřela jsem se o zeď v postranní uličce. Celá se mi třásla ramena. Co jsem udělala špatně? Vzlikla jsem, když mě sestra doběhla. Já se fakt snažila. Psala jsem jí, volala. Nenechala to jen tak. A ona mě prostě vymazala, jako bych nic neznamenala. Sestra mě chvíli držela, mlčky. A pak řekla něco, co mi zůstalo v hlavě doteď. Víš, někdy lidi odcházejí ne proto, že jsi byla špatná, ale protože oni už nepotřebují být tam, kde ty ještě pořád stojíš. A to neříkám, abys na ní byla naštvaná. Říkám to, protože někdy je největší laskavost vůči sobě. Přestat čekat na lidi, kteří už přišli do cílové stanice. Chvíli jsem jen stála. A pak jsem si vzpomněla na ten náš dopis. Pod stromem. S nápisem Až budeme slavné. Možná ho už nikdy nevyhrabeme spolu. Možná ho najdu sama a otevřu. A přečtu si, co jsme tehdy chtěli. A zasměju se. A pak ho zakopu zpátky. Pro někoho jiného. Pro novou verzi sebe. Protože jsem pochopila jedno. Některé vlaky prostě odjíždějí. A není tvoje vina, že tě nevezmou s sebou. Ale je tvoje zodpovědnost naskočit do jiného. I když zatím nevíš, kam jede.